průběhu letošních letních prázdnin budou v Sokolově pokračovat rekonstrukce místních základních škol. Již v minulých letech vložila radnice do oprav školských zařízení mnoha milionové částky. Celkový rozsah těch akcí vesměs přesahuje 1 milion korun. Jediná akce, kde jsou ty okapní žlaby, tam je odhad zhruba 500 tisíc, ale protože si nejsme jistí, že se vejdeme do těch přesně 500 tisíc a to je mes pro výběrové řízení, tak radši vyhlašuji výběrové řízení. Neškodí, když ta částka potom bude nižší, ale kdybychom ji přesáhli, kdybychom přestoupili zákon, takže si musíme jaksi posichrovat. Pro letošní rok jsou v plánu opravy střech na první a páté základní škole a celková rekonstrukce sociálních zařízení a okapů na škole centrální. Nejnákladnější akcí ale bude vybudování nového systému vytápění na sportovní škole, která jako poslední nemá moderní výměníkovou stanici. Ta trojka je poslední škola, kde ještě platí, že když chceme zatopit v bytě školníka, tak musíme topit celou školu. Jo, to ještě, to je poslední, všude jinde už jsme to odbourali. Náklady na tuto rekonstrukci ale budou mít velmi rychlou návratnost. Díky instalaci výměníků na většině sokolovských škol, která proběhla v minulých letech, se v loňské topné sezóně podařilo ušetřit více než 2 miliony korun.